co se týče fotbalového stadionu, my už jsme v minulosti říkali, že je ostuda, že krajské město Hradec Králové nemá odpovídající fotbalový stadion. Jenom já jsem byl svědky několika desítek dalších studií a nakonec si myslím, že budeme vzpomínat na pana Vodu a na to, jak on tady v Hradci Králové ten fotbal vedl. Každopádně překvapilo mě na té projektové dokumentaci, že naši předchůdci už v minulosti si tam finančně objednali vzduchotechniku a další technologie jako subdodávky, které už jsou přesně taxativně finančně vymezeny. Proto to nevychází a proto stavební firmy se do tohoto výběrového řízení nepřihlásily. Pokud se nám povede tyto pevné částky z té projektové dokumentace dostat, tak si myslím, že za těch 605 milionů korun bez DPH se ten fotbalový stadion v Hradci Králové určitě dá postavit. Tak je to takový další nepěkný projekt, který jsme zdědili po minulém vedení. Už za minulého vedení jsme upozorňovali, že není kvalitně připraven. Minulé vedení mělo posudek na to, že ta cena může být daleko vyšší, než je naprojektovaná. Bohužel minulá rada převzala dokumentaci i s rizikem, že ta cena bude vyšší. My jsme nechali udělat další posudek, ten to znovu potvrdil a soutěž potvrdila vlastně to samé, že ten stadion není za 550 milionů bez DPH, ale že je o několik stovek milionů dražší ve skutečnosti. No a za ty finance, které nabídla jedna z firem, to realizovat rozhodně nejde, jako to město nemá. Já si myslím, že v současné době je jediná cesta a to předělat současný projekt, buď toho začít dělat od začátku, anebo najít velmi významné úspory, abychom se do té hraniční částky vešli. My bychom navrhovali jako Hradecký demokratický klub, abychom se vrátili k původnímu návrhu soutěže, to znamená soutěžit fotbalový stadion tak, aby byl realizován po etapách jednotlivých, to znamená, byla by tady šance vysoutěžit na první etapu nižší cenu a samozřejmě druhá etapa už by se realizovala zase v trošku jiné situaci z hlediska cen na stavebním trhu. Zároveň by se nemusela přerušovat fotbalová soutěž a má to řadu dalších jiných výhod, takže pro nás je řešením vrátit se k návrhu, který byl shozen před zhruba rokem ze stolu současnou koalicí. S fotbalovým stadionem, tam bychom hlavně přáli fanouškům, aby už se něco začalo dít a rádi bychom, aby se urychleně zadal nový projekt, aby to byl projekt dobře zpracovaný, což by byla novinka, a aby zohledňoval městské finance. Já si umím představit, že se stadion bude stavět na etapy, takže bychom začali tou tribunou, kde dneska jsou valy, a potom by byl následně projekt na další část. Rozfázovali bychom to na několik, na dva, možná na tři projekty. Tak já myslím, že zejména by bylo dobré, aby fotbalový tým FC Hradec Králové postoupil zpátky do první ligy, protože to je důležitý, aby taky ten stadion, o kterém se eventuálně rozhodne, že bude stát, tak aby nebyl pro divizní klub. A za druhé je to prostě taková nešťastná záležitost, která se musí dotáhnout do konce a ten fotbalový stadion mám za to, že je potřeba, aby se v nějaké formě postavil a myslím si, že by taky si fotbalový tým zasloužil, aby měl strategického partnera, který by jako pomohl tyhle ty jako velké věci jako realizovat. No postavit ho samozřejmě. Já se domnívám, že by se měli zrušit finanční limit a znova vypsat soutěž na dodavatele stavby fotbalového stadionu a uvidíme, co to ukáže. Já se domnívám, že přeprojektovávat to, předělovat celý stadion by trvalo jedna z 4 až 5 let. To je jedna věc. A druhá věc, která tady je, na těch 5 roků ten stadion zase bude stát 3/4 miliardy. Protože jak jsou nahoru ceny stavebních prací a je to zhruba 10% ročně, tak i kdybychom ten stadion předělali, zmenšili, snažili se udělat ho lacinější, tak ve finále vyjde možná dráž než dneska. Takže já bych šel do toho to postavit, ať to stojí, co stojí. První vlně bych chtěl říct, že nás to velmi mrzí, jak to dopadlo. My jako představenstvo pracujeme od první chvíle na variantách řešení, které jsme před malou chvíli předali panu náměstku Bláhovi.
Příští představenstvo máme v sobotu, kde budeme projednávat už právní věci kolem našich navrhovaných variant. Já doufám, že tohle bude vyřešené během měsíce a půl, kdy bychom rádi opět vypsali výběrové řízení a snažili se co nejrychleji ten stadion postavit.